Vítám vás lidi u pátého a posledního dílu z naší minisérie Bestiář Murloků, který se zakončíme popsáním čtyřech odlišných gorlockých klanů, které můžete najít ve hře World of Warcraft. A tohle bude opravdu krátký díl, jelikož si můžeme popsat pouze jeden tenhle kmen, zatímco u těch tří víme pouze lídra neboli vůdce a taktéž jejich jméno. Na druhou stranu vzhledem k tomu, že tohle je poslední díl z téhle minisérie, můžete najít do komentářů a napsat mi různé návrhy na jakékoliv bestiáře, možná i nové série a podobné, které bych měl natáčet na mém kanále. A ten komentář, který bude mít nejvíce lajků, anebo co prostě uvidím nejvíce, bude vybrán. A to je vaše možnost, jak můžete ovlivnit tvorbu na tomhle kanále. A nebo můžete najít do informačky, jejíž link najdete v popisku videa, a zde si můžete přímo zvolit jednu ze čtyř možných sérií, kterou bych měl natáčet na tomhle kanále. A pokud by se náhodou nenašly nějaké hodně hodnocené komentáře anebo podobné, tak prostě vyberu druhou sérii, která se nachází na tomhle listu, a rovnou začneme dvěma novýma sériama. Takže se na to rozhodně nezapomeňte podívat a pojďme se vrhnout na dnešní opravdu krátkou, možná nejkratší na tomhle kanále epizodu. Gorloci jsou prastará stvoření, jak můžete znát z mojí první epizody, kteří jsou předchůdci podobně inteligentních murloků a původně aspoň podle trpasličího archeologa, který se jmenuje Bran Bronzebeard, se vyvinuli z nějakého žabího prastarého. Tihle gorloci, které můžete momentálně najít ve hře, se nachází pouze v jedné lokaci, a tím je takzvaný Scholazar Basin na kontinentu Northrend, kde jsou rozděleny na čtyři odlišné gorlocké kmeny, která tváří alianci Murloků, jiný se jmenuje Oracles. I jako první kmen z téhle čtveřice, na který se podíváme, je takzvaný Spark Touched, který se nachází v části Scholazar Basin jménem Spark Touch Heaven a je veden vůdcem, který se jmenuje Lightcaller Sumed. Jako další kmen, který se nachází ve Scholazar Basin, je takzvaný Rainspeaker, který pochází z části Rainspeaker Canopy a je veden Hyde Oriclem Susei. Jako další kmen je takzvaný Mosswalker, který se původně nacházel ve vesnici Mosswalker, ale ta byla aspoň podle toho, co víme, vyplněna nemrtvýma a podle toho zemřel i jejich vůdce. Jako poslední a čtvrtý kmen, o kterém si už můžeme říct něco málo, je takzvaný Mist Whisper, který se nachází především okolo Bittertideského jezera a jejím hlavním sídlem je takzvaný Mist Whisper Refugee, kde můžete vlastně najít členy ze všech těch klanů, o kterých jsme si říkali, a je celkově veden Gorlokem, který se jmenuje Mistcaller Sogan. Tohle je tím pádem taktéž hlavní místo celé aliance Oriclů. Ale i přesto, že tomuhle táboru velí Sogan, není nejvyšším vůdcem celé aliance, jelikož tenhle titul padá nejvyššímu Gorlokovi, který se jmenuje Hyde Oracle, neboli Vysoký prorok Sousai, právě z kmene Rainspeaker, o kterém jsme si již říkali. Kromě toho, tahle celá aliance je ve velké válce s takzvanými Volvary, co jsou stvoření, které původně pochází z Northrendu, a taktéž se udělali hrsku nepřátelů u takzvaných Tuskarů. Bohužel tohle je tak všechno, co si můžeme říct k těmhle kmenům, které se týkají Gorloku, a vlastně všechno o Gorlocích. A proto si pojďme říct jména tří Gorloků z celých 16, které známe. Tyhle jména jsou třeba Jalut, Moodle a Soujam. Bohužel tohle je úplně všechno, co si můžeme říct o Gorlocích, co jsme ještě nezmínili v první epizodě téhle série, a proto si tím můžeme zakončit tuhle snad nejkratší epizodu na celém mém kanále a taktéž celou tuhle sérii. Takže doufám, že se vám líbila a můžeme na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike, napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím.